Už mluvit? Jsme na usměsilování stromku a začíná normálně sněžit, to je fakt pěkné. Nejde to vidět. Je fakt pěkné, že dneska zrovna začíná sněžit. Co mi fakt líbí. A tady vám ukážeme na stromeček. A ukáž, co máš? Punč, ale dětské, ale ukáž ten obal. Vezmu dospělický. Ne, kecám. Dětské je dobré. A, držíš tu meč. Tam. Co? A mě je na stromečku, mačky. Míšo, kde jsi? Jsme na rozsvícování vánočních stromečků a začínáme vlog. Tranice je fakt cool nahoru. To teda. To jako, sice je to vedle té komunistické spořitelny, ale vypadá to dobře, jako ta radnice. No jo, prostě bydlíme v dobrém městě. A co piješ? Sněhuláčka. Ne, dětský přímčku, to je bajonka. Jo. Trošku, nevadí. Ne, ještě stůj. A jo, už můžeš jít. Zloučila s bajonkou a mířím domů. A je mi strašná zima a cítím se trapně, protože to je poprvé, co sama jdu a mluvím do kamery. No ale to nevadí, takže toto byl takový kratší vlog z rozsvícování vánočního stromu. Že se mějte krásně a čauky!